наверное. Там внизу народ довольно много, и он медленный. Já to nemůžu stihnout, když tak rychle začnete. Когда поднимется наверх, связан. To je Dan, ne? Jo. Kdo jiný? To je, jsem byl pěknou cestu. Se mi líbilo. Vojto, se to dá, dobrý. Jsou z toho měl větší strach. To je normálka. Jsem z toho měl větší strach, dobrý. Jo. Nevypadalo to špatně. Jede to pomalu. Pomalu, viď? Víš, že jo. Mně se to celkem rozjelo. Já jsem to hodně teda brzdil. Já taky. Ale jo, šlo to, neměl Víš, že na těch lyžích normálních v tomhle tom sněhu, co je to úplně v pohodě. Že ani bych nemusel mít tadyhle ty, co má radě. Já měl 3-4 obrůlky první strach, jak to pojede. Bohu dobrý.